Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. Sůl nad zlato je velice populární pohádka. My si tentokrát nebudeme vyprávět pohádky, ale budeme si povídat o soli. Podívejte se, mám tady pár vzorků soli, o kterých bych vám rád něco řekl. Takové základní rozdělení soli bude podobné, jako když máme třeba olej. Máme běžný rafinovaný olej a máme třeba panenský olej. Například u olivového, tam si myslím, že si to všichni dobře uvědomujeme. A podobně jako u oleje, i u té soli používáme ty rafinované soli na takové ty běžnější věci, jako třeba, když si chceme uvařit těstoviny a přidáme sůl do vody, aby byla dobře slaná. A ty přírodní soli, kamennou nebo mořskou, používáme potom na takovéto jemnější dosolování. Mluví se hodně o tom, že sůl není zdravá. Sůl je tělu velice důležitá a bez soli tělo nemůže vůbec fungovat, ale samozřejmě jedná se o to, abychom používali dobrou sůl a abychom ji nepoužívali moc. Když se podíváme na to, co já tady mám, tady ty dvě sole, tak to jsou běžné rafinované soli, jak jsem říkal, získávané v nějaké velké továrně, často za pomoci chemických látek. Je to hrubší mořská sůl a potom jemná. Obě dvě můžeme používat skoro stejně a například tu hrubou mořskou sůl používáme třeba, když pečeme mořského vlka nebo nějakou jinou rybu v solné krustě. Potom tady mám tady tu růžovou himalajskou, logicky, ta je z Himalájí a obsahuje poměrně hodně zdraví prospěšných minerálů a používá se také v léčení, často v kosmetice nebo do nějakých koupelí. Sůl, kterou mám tady, tak to je maldonská sůl, to je britská z Essexu a vyznačuje se tím, že má takové malé pyramidy nebo velké vločky, je velice křehká a používá se právě například, když grillujeme maso, tak potom už přímo na talíři, protože si na ní nevylámeme zuby, i když má velké vločky. Koupit si ji můžeme přírodní a nebo například i takovou tmavou uzenou. Velice zajímavé, speciálně na steak. A další mističku, kterou tady mám, tak to je mořský květ. To je ta nejlepší sůl. Já jsem měl štěstí, že jsem dokonce byl na místě, kde se tady ten solný květ sbírá. Jsou to taková jezírka, kde dvakrát denně ručně tady tu sůl sbírají. Speciálně, že na rozdíl od té běžné mořské soli, která se v těch solankách nechává vysušovat třeba celý rok nebo aspoň půl roku a díky tomu má ta sůl velké krystaly, tak tady ty krystaly toho solného květu jsou velice jemné a z toho důvodu obsahují velké množství minerálů. Je to také čistě ruční práce a proto je o hodně dražší, ale když budete solit tady tou solí, tak svému tělu jednoduše prospějete. Ty soli můžete koupit i v různých ochucených variantách, tak tady mám třeba s citrónem a s černým pepřem a tady to je s pomerančem a s levandulí. Já doufám, že vám tady ten díl naší kulinářské akademie byl užitečný a příště, až budete koupit sůl, tak nad tím trošku víc přemýšlejte. Mějte se krásně. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.